Takže čau lidi, další díl s tučňákem v kuchyni. Jsem v Jáchymově, kamarád mi pozval na svorbu, chce udělat prasátko. Jsem rád, že mi sdílíte, odebíráte, lajkujete, za to vám děkuju. Dneska si uděláme prase. Takže jdeme na to. Tady mám pomocníka. Ahoj. Mýho kamarádu táty, táta, který se bude ženit, tále je Houdini. Takže my jdeme na to. Jdeme se to pořádně napíchnout. Takže sem. Takhle. Výborně. Přesně. Šup. Teďkon. To necháme. Dáme. Vidličku. Dáme vidličku. To je nějaký rozdrbaný. Ale počkej, to musíme vydržet. Ty jsi to rozklepal, teď to nie, to je ten problém. Tady to je rozklepaný. To je tohle rozklepal. Víš, a to mi to nevadí. Zdeformoval, jak se nevadí. Tak dělej. Ale na to vadí. Dobrý, už je venku. Takhle. Teď to musíme držet takhle. No. Děpa je ta druhá. Děpa máme tu druhou, tu máme tady. Takhle. Hele, šrouby utáhnout, i když tady ještě to by šlo, utáhneme, držím hudiny. Jsem rád, že mi sdílíte, odebíráte, lajkujete, o to vám děkuju. Jinak přijela slovenská celebrita. Máme tady chastníka, který... Hráč na fujaru, vymyslel cymbálovku. Je to tak, mě vymyslel, založil. Založil cymbálovku, takže dneska bude i hrát cymbálovka. Zahryzlo se nám do šroubu, on ještě žil. Jo, můžeš. Hodně? Úplně na tvrdo. Počkej, ještě počkej. Počkej, že se to dostává. Aha, dobře. No, můžeš. Dobře. Nemůžeš to moc dotahovat, protože ten jekr se natahuje, víš? Jasné. Ten se natahuje takhle ten jekr. Jo, ale musí to být utažený, aby se to počilo, jo? Okrnáři musíme poradit trošku. Tady máme ženicha samozřejmě. Takže... Už nějaká všeho i v Jáchymově, jo? Teď už i na Slovensku. Ano, budeme robit reklamu. Takže teď to vemem, tak to otočíme. Peču svý. Na bok? Na druhé strany. Vemme na žebra, jo? Tak. A už může jít aj sama. Tak, hudiny, nech ho takhle. Takže, jednoho člověka potřebuji, jestli hon, taky je taky Honza. Taky. Honzíku, prosím tě, tady máme páteř, já ji vždycky trefím a musí jít pod, já tam pustím dráty a musí jít jeden ze spoda a jeden ze strany, jo? Aby jsme to ty tyči potom přichytili. Ještě jednou. Jsem trouba. Nic se neděje, já zapomalím. Tady bude to dřívko. Ano. A ty to budeš propichovat. Ano. Teď to potřebuji, ale tady to bude vytáhnout. Jasně. Tak. Šupity. Tam jsou štíkačky. Tež. Ano. Super. To se vždy pýtáš, či ho tam máš? A je ale to... není tady žádná ženská. Je tam a je můj. Ale to je prasnica. Vůlky nemá. No však to. Čo ty věš? Ale zase na druhé straně mám ho strčený v prdeli, tak to jsem mimo. Dobrý. Musí tam být. Ano. Tak, dobrý hodiny. Dobrý. Máš palíček. Super, můžeš trochu utáhnout hodiny. Tak, já to držím. No. Dobrý. Dáme další, pozor na oči. Čekaj, tady to musím počkej trošku. Jo, aby to držel.
to musím dělat sám, já jenom takhle, já se tam nechci no, ruku. Takže z hygienických nohy. No, z hygienických nohy. Co se tady hygiena ve stranou? Už totální, to nejde. To se všechno vypálí. To samozřejmě nejde, to se všechno vypálí. Jinak jsme měli všichni umytý ruce samozřejmě, ale... Jde zinfikovaný. Teďko nech to, to nejde, že jo? A děláme to bez alobolu, tak to všechno schoří, to se nebude. A hlavně se pěkně najíme. Já jsem to říct trochu jinak, ale... U nás na Slovensku, keď pálíme, tak ty slivky musí být čisté, no. Na rozdíl od svíní. No, se ještě ani nedali panáka. Uvidíme se tam? Jo, seš. Burně. Já jsem však, by si tam mohl lepře zlít, ne? To bych mohl, ne? Pracovním. Já mám... Doba toho synu. Udinej se tam? Jseš výborně. Čím ďalej, tím to jde lepší. No, máš šiestý pich, takže vžijdeš. Šiestý pich v životě. Se tam? Jo. Tam. Nařeňi mi to tady, Honzo, tady. Držák. Máš tam dřívko? Máme dřívko. Dobrý, tady si to potom postaví. Ještě raz. Si připadá mi jak na kardiochirurgii. Já mám pokonáčení. Teď prostě z druhé strany. Ano. Konečně něco budeme robit. Nepadne strany hudiny. Potřebujeme hudiny, jo. Na čo? Tata. Že můj tata nebyl můj tata? Počkej chvilku ještě. Jakože Tondo. Tam měl kohoutka Frantíka. Jo. Tak pojď. Ten mu dával čočku. Fakt? Aby hodiny. Děda byl veterinář, ty by měli kolik? 150 králíků. Ale to 150 králíků, slepice. Tak my jsme měli těch velkých hospodářů, já si pamětám ještě kravu, takže... Jo. No, já jsem chodil pás na Slovensku. No ale tak já mám 52, budem mít tento rok, takže... Ale sám na tě. No. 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 Ty tam to stajem za piče, co to udělá? No. Jenom to zvedněte. Co si myslíš, že jsem si přišel posilňovat? Tak já jsem na snadbě. Je to dobrý. Hele. Teďko, já bych ho odnesl do grilu už. Ano. Aby jsme věděli, jestli musíme s ním šoupnout nebo ne. Tady za to si to vem. Jo? Takže bych to tam... Vemete to, kucí? Dobre, choď. Choď, v pohodě. Choď. Svíňa jedna. Pane mistr, musíte nám říct, jakou stranou. Ano. Jasně. K motoru jde díra, jo? Ano. To máš ty zrovna hudiny. Jo, hudiny. Takže já mám píchnout první. Jasně. Dobré. Sám a samo. Ano. Takže, víte, co je to úplně? Ještě kousek. Ještě za tebou jsem. Hele, ty mi přines hudiny ten šroub. Jo. Však se mu tam nohy nezmestí. Ne, já to takhle stáhnu. Tady je upálen, tady je upálen. Tady si kundu. Připravený? Takže uvidíme, jak to půjde, jinak co jeden za tím prší. No, tady máme sjezdovku v Jachymově, vlastně kamaráda, který to tady provozuje, tento půjčil Houdini mu, takže jinak to je všechno pěkný, jsem rád, že mi sdílíte, odebíráte, za to vám děkuji. A jak se mám dobře, uděláme tady to prase a bude to špička, tak uvidíme, jestli to bude jedlý, já bych řekl, že jo, tak uvidíme. Tak zase za chvíli se připojíme. Tak jsme zapálili prasátko. Rozdělili jsme oheň. Čekáme, jinak tady pořád prší. Takže nic příjemného. Takže tak zase za chvilku. Takže si k tomu praseti uděláme pořádný mazáníčko. Začneme pěkně olejem, pustíme tam olej, minimálně 2 litry rovnou, a takže rovnou dvojčička,
Daj to tam aj s tým plastom. Takže máme olej. Tak, olej, dáme tymián. A separuj. Tak, tymiánek celý, grilovací koření, celý, paprika, celá, grilovací minimálně 2-3, šupity, šupity, česnek celý. Tak, máme tady nějaký stejky, 7 druhů koření, šupity. Tak, co tady máme? Česnek jsme dali, pepř, dáme pepřík. Pepřík, aby se zvepřel pořádně. Šupity, šupity, hoštice. Hoštice, to je ta dědina. Hoštice, kečup. A co vůbec nebojte, jenom je to tam pusté. Není třeba zavát. Kečup dáme. Sojovka. To vůbec, to tam musíme pěkně pustit. Vůbec se toho nebojte, trme to do ladí samozřejmě. Takže... Ahmed. Já by to měl doladit. Šup trochu soli dáme. Aspoň kilo. Jestli můžu poprosit hudivnino, prosím tě, já nevím, půlku pivíčka, ale spíš jako pinu ze zadu. Daj to, bude. To zhorí. Dobře. Takže šupity, šupity. Poskneme tam medík. Pustám to pivo, prosím tě. A rozmícháme to, uvidíme, no. Myslím si, že by to měl být cajk. Česnek jsme tam dali. Bazalku tam ještě pustím. Tak je všechno celý, takže do pohody. Takže uvidíme, co to udělá. Aha, to je v pohodě. Uvidíme, bude to suprovka, si myslím. Já dám ještě trochu surovky a mělo by to být cajk. Dá tam v začátku trochu piva, pak už jako mín, protože dolejva to spíš volem. No, pivo je hořký a ještě pijeme 12. Takže by to mělo být cajk a takhle by to mělo být připravený na to prase. Takže se budeme podívat, já to budu asi teď pěkně namazat, nakrájet, aby se to krásně mělo, protože třeba mělo ty brády. Tak, takhle by to mělo vypadat. Vidíte to? A tady bych potřeboval hudinyho teďkon. Můžeš to pěkně ochutnat. Jo. Co sůl? Ještě sůl vej trochu. Malinko. Malinko. Tak. Chutnej vedoucí. Jo, dobrota. Jo. Jo. Je to regulérní? Jo, tak jo. To pojďme namazat, ne? Dobrý, jdeme to namazat. Super. Dobrý den. Dobré. To je lépe koberčákem, prostě je to nejlepší. Krásně ostrej. Thank you.
jdeme na to. Už se může opalovat, už má, už mě zhorí, víš? UV filter. Kdy Deutsche náme UV. Vložit, pěkně, aby to bylo skovaný, aby to udělal kůrku a za 3 hodiny, za 2 hodiny zkusíme aby to ořezat a uvidíme. Super, děkuji moc. Takže prasátko se nám pěkně dělá. Jsme v Jachymově, kamarádovi na svatbě. Vidíte, je tam od 11 hodin. Takých tak nějak 2,5–2 hodiny se griluje, takže je to bez alobalů, v klídečku, pěkně pomalinku, takže uvidíme, jak to pojede. Jsem rád, že mi sdílíte, odebíráte, lajkujete, za to vám děkuju. A za chvilku se zase přihlásíme. Mázneme. Nějaký sičky pěkně. Děkuji, to, že mě sledujete, odebíráte, lajkujete. Svatba jde naplno, bych řekl, se to připravuje, se vítr.
prase, o to.